We are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my sherry. Aloha, já tam dalšího videa, které bude z Counter Strike 1.6. Yeah! Ježiši, jde to sem, Public Mini, a proč nemám VIPčko? Čím se píše? Mám VIPčko? To je na hovno, jo, to je první kolo. Takže já jsem se teda rozhodl, že po strašně dlouhé době, co jsem to nehrál, že bych teda mohl si zahrát Counter Strike ze srandičky. No ale... to není první kolo. No ale... mám tu menší problém a to je to, že nemám zbraň. Nic. Jo, moje oblíbená. Kačko, to si vezmu. Tak. Jsme na Gamesites, Public Mini. Pardon, tam někdo běžel. A já se teda... jsem se těšil na to, že si to zahraju. Protože já jsem... Já jsem to vždycky hrával tak moc, jak jsem byl malej. Takže... pro mě je to dobře. A... teď je druhé kolo. Tak... jak můžete vidět hlášky to máme... to vám pak... řeknu, to mám stáhnuté, myslím, že z kotelny nebo z něčeho jiného, teď nevím, nebo... tak, můžete to slyšet. Já mám třeba... jo. A já myslím, že... nikde nikdo. A mám prostě úplně nové hlášky, tady jsou to úplně suprovní. Jo, to je taky nezvyk hrát Counter Strike. Všude farám H2 a ty vole, teď tady... Counter Strike, kurva, ježiši, pardon. No, tak jsem si dodělal, že už to pěkně failuju. No. To začne být pěkně zajímavý. Ne. Ne, já vím, že to není z Elax nebo takové ty blbosti, ale tak ze srandy, však co? Bude to na Elax, bude to sranda, chtěla něco natočím, tak něco natočím, no to mě to říká, že jsem nedělal problém, já prostě něco natočím, je to úplně bezproblémová hra, jako to je úplně super, jo. Jo, to můžete vidět. Takže jako to zahrajeme a potom řekneme, jestli mu to bude líbit, jestli taky bude točit něco sám, jako jo. A že on má špatný komp, tak jako já za to nemůžu, takže ať mě nechá na pokoji nebo něco uvidí, jo. Wow. To je po druhá smrt, po třetí to vypnu a zapnu vás potom, až si něco udělám. Tak se můžeme si kouknout, jak tady ten VHS player hraje, ale nehraje. Hej. No, chlupatý to zvládli, jasně, chlupatí jsou nejlepší. Tak. No to můžete mi omluvit za můj nezvyk, bo já jsem teda hodně dlouho hráju MV2 a přestup na tady toto je pro mě dost složitý. Debile. Oh. Hajzle. Zvláštní, že jsem ještě ani jednoho nezabil. Čím to bude? Hele, Flaygun CZ tu hraje! Vidíte to? Vidíte toho Flayguna? Ježiši, to náš do prdele. Jo! Takže zabili jsme prvního. Což je super. Člověče, jdeme. Tak, jasně, postřelej mě tady pořádně, mě postřelej, no jo. Jup. Ještě mám i source, takže můžeme to šelit ze sourceka. Máme tolik možností. To byla třetí smrt! Za chvíli jsem zpátky! A
A teď takhle to bude krutý. Ano, bohužel muselo k tomu dojít. Ne, nebudu vám dávat popis, kde se to stáhne. Už se těším. Tolik možností. Doufám, že to uvidí admin. Co, Digmore, nemáš na pušku, tak máš pistolku, co? Teď jsem mrtvej. Nevadí. Nikdo? Nikdo? A vidíte, jak se nahoru daří? Nikdo, nikdo. My se líb hraje ale takhle. Takhle se to je posvícené hezky. Flaygana jsem zabil, tu máš Flaygane, vole. Tak. Mám 2:0, víte, jsem borec totální, protože mám 2:0, já jsem cheater. Takhle to dělá polovina lidí, takže si můžete všimnout, že najednou mám 2:0. A tady ten debil nás opět zaflashoval. Ale kurva, co ty tu robíš, vole? Digmore s pomalou očima, loha.